Jsme z cvaknout. Super. Takže ta otázka byla, jak nás školní systém ovlivňuje, co se týče toho, jak pak pracujeme. Tak myslím si, že zcela zásadně, protože existuje něco, čemu říkáme povinná školní docházka, což dneska obnáší, já mám pocit, že už je povinný poslední ročník mateřské školy, kdy už musíte, to slovo docházka je velmi důležitý, že musíte povinně docházet někam. A povinných je prvních 9 let základního vzdělání plus teda teďka ten rok předškolního. Když si veme, že to máš 10 let od pondělí do pátku s výjimkou pár prázdnin na svátků, docházení na místo, kde děláš něco, co ti nařídili druhý, výměnou za známky a vidinu povýšení pod hrozbou nějakého trestu. A pokud v něčem takovýmhle, ještě v tom raném věku, od 6 let do zhruba těch 15, jak se říká, stromek musíš ohýbat, dokud je mladý, že? Tak si myslím, že se nám velmi, velmi daří ty stromky vohnout tak, že v dospělosti potom se nikdo vlastně nediví tomu, že děláš něco, k čemu nemáš vztah, výměnou za peníze a vidinu povýšení. Že je to vlastně po té minimálně 9leté přípravce celkem jako logický další krok, že by bylo spíš divný, kdyby lidi začali dělat po těch 9 až 10 letech něco, co je naplňuje a něco, co je užitečný. Takže já to vidím takhle jednoduše, že to je vlastně jako v DNA toho školního systému. Tak já nevím, jak daleko do historie chodit, protože bychom mohli jít až 12 000 let naspátek do doby, kdy se lovci, sběrači začali usazovat, začali hospodařit na poli. Taková ta kreativní a tvořivá práce, kterou člověk vykonával v pralese. Když tak jako představíte, život lovce a sběrače najednou se začala měnit do relativně rutinního obdělávání pole a péče o zvířata. Začaly se tvořit větší územní celky a objevovala se rutinní práce. A rutinní práci ti nikdo dlouhodobě nebude dělat z vnitřního nasazení nebo nějakého zájmu. Takže se objevil cukr a bič, začaly se objevovat první hierarchie a jak šel čas, přišla průmyslová doba, která tohleto všechno urychlila a znásobila. A že přišlo poučení vlastně v našich končinách tady pruskou kadetkou na základě principů, které se osvědčily prostě ve vojenství, tak vznikla povinná školní docházka, jak ji dneska známe, s tím, že moderní škola byla přípravkou poslušných, standardizovaných továrních dělníků, kterou je prostě dodnes. Přestože doba se mění, my těch povinných poslušných továrních dělníků potřebujeme čím dál míň a budeme potřebovat čím dál míň, ale stále že z podstaty setrvačnosti se ten systém většinovej nemění. Z toho děje strašně moc samozřejmě, že těch různých iniciativ a reforem je jak prostě hub po dešti, ale ta podstata samozřejmě zůstává furt stejná, furt je to přípravka na dělání něčeho, k čemu nemusíš mít nutně vztah výměnou za peníze, aby člověk byl absolvent toho systému ochotný vůbec dělat něco takového. No, tak stane se, když podívej se na malé děti a podívej se pak na život nás dospělých. Že jo? Malí děti jsou prostě bezprostřední, nevydržejí dlouho u něčeho, co by jim nešlo, nebo co by je nějak nebavilo. Pak se podívej střih do dospělého světa. A vidíš u většiny, a zase samozřejmě, ten svět se dává do pohybu, mění se to, tak já mluvím furt o té většině, tak většina funguje stále v tom režimu od pondělí do pátku, kdy místo toho, aby žili, tak na život vydělávají, dalo by se říct, s tím, že ten život se jim smrsk na víkendy, svátky a nějaký prostě nějakou tu dovolenou, že těch 4-5 týdnů za rok. A to je to, na co ty lidi vlastně se těšejí, což je taky zajímavý fenomén, protože těšení se je schopnost lidský mysli představit si budoucnost, to není skutečný život. A mě na tom vždycky vlastně přišlo smutný to, kolik lidí místo toho, aby žilo, tak vlastně protěší ten život, nebo jakoby si to nějak jako propředstavujou, nebo provzpomínají. S tím, že se dostáváme do doby, kdy vlastně potřebujeme víc a víc lidí, že jakoby problémy doby jsou tak palčivý, že vydělávat na život už si prostě nemůžeme dovolit. Už potřebujeme, aby lidi začali dělat něco, co ty problémy bude nějak adresovat, co je prostě bude řešit.
To znamená, aby jsme se vrátili k té práci, kterou jsme znali jako děti, aby jsme dělali něco, co nám kde a k čemu tíhneme, co nás nějakým způsobem zajímá. Což, jestli můžu pokračovat, tak práce, tak aby to fungovalo správně, tak je něco, co by mělo být druhým užitečným, mělo by to někomu prospívat. A tím, jak jsme sociální zvíře, společenský tvor, tak nás, zase když to s obecním, nejvíc naplňuje to, když prospíváme druhým. Takže je důležitý, aby víc a víc lidí začalo dělat něco prospěšného pro ostatní, protože, jak už jsem říkal, ty problémy jsou prostě stále palčivější, ať už je to změna klimatu, rozevírající se nůžky mezi chudým a bohatým, chudoba šířící se, že jo, dochází voda, je prostě spousta problémů, který prostě potřebujeme začít řešit. Ta krysí závod je taková jako metafora, jedna z mnoha metafor, kdy si někdy někdo všiml podobnosti krysy v kleci, nebo křečka, nebo myšky, nebo prostě hlodavce, který tam má takovej ten kolotoč a teď, že ho tam vlastně jako žere, kálí, rozmnožuje se a pak ve volném čase občas jde zaběhat. No a někdo si všim, že typický život moderního městského člověka se tomu relativně začíná podobat, že prostě žijeme zavřený někde uvnitř, tam teda něco jako konzumujeme, vyměšujeme, rozmnožujeme se a do toho si prostě jdeme někde jako zaběhat, že to je jako relativně podobný. A vlastně se to snaží upozornit na to, že je tam ten nedostatek smyslu pro člověka, který vlastně tu práci vykonává o užitku pro člověka, kterýmu ta práce slouží, že vlastně je to jenom nějaký závod bez smyslu, kdy závodíme jeden s druhým, kdy se prostě poměřujeme v tom, kdo to z nás dotáhne nejdál, že? Což jako důležitá věta našeho systému je, musíš to daleko dotáhnout. Což je taky zajímavý se podívat do výchovy, kdy člověk zjistí, že se rodí tím, kým je, ale rodíme se do nějaký kultury, která uvěřila v to, že lidi se dělejí na někoho a nikoho. Na ty, kteří to daleko dotáhli, kteří něco znamenají, a na ty, kteří nic neznamenají. A čím víc nám to různýma milejma i nemilejma větama vysvětlujou, tím víc my tomu pravděpodobně uvěříme a pak naskočíme na takový ten neviditelný žebřík, kdy se to místo toho, aby jsme dělali, co dělat chceme, k čemu tíhneme, což je naše přirozenost, tak naskočíme na ten žebřík a snažíme se to někam dotáhnout. Takže jdeme na základku povinnou, že to nikdo neřeší, protože je to povinný, pak jdeme na tu střední, pak na vysokou, když je někdo šikovný intelektuálně, tak jde na další vysokou, když je někdo prostě jako od kšeftu, tak jde podnikat, že jo, snažíme, někdo prostě umělecky založený třeba, tak se snaží udělat kariéru v tom umění a snažíme se to táhat proto, aby nás ostatní uznali, což je ta ultimátní naše potřeba, aby ostatní řekli, jo, ty jsi dobrý, ty jsi škabrňák. A akorát se občas stane, spoustě lidí se tohleto stává ve středním věku, mluví se pak o krizi středního věku, že vlastně zjistíte, vylezete někde na vrch toho žebříku a zjistíte, že to někdo opřel úplně blbou zeď, že jste vlastně vůbec po tom žebříku nechtěli líst, že jste nechtěli chodit do té školy, vlastně, že jste chtěli úplně něco jiného studovat, že ta práce vůbec k tomu nemá žádný vztah, že vlastně si říkáte, do pytle, co to je za život tohleto. Tak v tom třeba krize středního věku hraje velmi důležitou roli, že je to příležitost seskočit a začít dělat něco, k čemu byl ten či onen člověk předurčen. A může to být začátek něčeho nového. Proč mi přijde důležitý věnovat se tématu práce? Proč vůbec mi přijde důležitý zastavit se a zamyslet se nad tím, co to je práce, jak pracujeme? Za prvý, ničemu nevěnujeme tolik bdělýho času jako práci. Za druhý, každá práce buď něčemu prospívá, typicky zdravotníci, učitelé, zemědělci, anebo něčemu škodí, což je taky spousta profesí, když bychom pak šli do nějakého jako detailu. Každá práce má prostě vliv na ostatní. A v konečném důsledku, nebo jak se to řekne česky správně, nás práce taky určuje. To mi došlo, když jsem byl poprvé v Africe, tak tam vlastně jsem zjistil, že se představují úplně jinak. U nás první otázka na večírku, nebo jedna z prvních je, co děláš? A oni se ptají na vztahy. Jak jste na to se vztahama? Tak vlastně mi došlo, že my čerpáme naši identitu ze své práce a že velmi často na tuto otázku, co děláš, odpovídáme, já jsem
že se mě někdo zeptá, co děláš, a já mu řeknu, no já jsem architekt, já jsem doktor, já jsem učitel, já jsem zemědělec. A že vlastně jsme svou prací, když se nad tím zamyslíte. A protože máme práci tendenci rozdělovat na dobrou a špatnou, prostě jo, to je skvělá práce, blbá práce, tak pokud jsme tou prací, tak jsme vlastně dobrý nebo špatný, pokud máme dobrou, anebo pokud máme špatnou. No a když se nad prací, nad tím, jak pracujeme, zamýšlíte, tak zjistíte, že ta práce v době, v které se nacházíme, je relativně rozbitá, že práce už pár staletí, ta historie vede až do středověku, a pak to chytlo grády s industriální dobou, tak práce je pro nás dneska synonymem zaměstnání. Když se řekne práce, tak prostě míníme placený úvazek, kde děláme něco, k čemu nemáme vztah, výměnou za peníze a vidinu povýšení. To je to, jak si definujeme práci. Přestože pracujeme doma, na zahradě, v dobrovolnických spolcích, s dětma, vlastně člověk nemůže nepracovat. Prostě práce je naší podstatou, tak my jsme stejně v této situaci schopni říct, že jsme třeba bez práce, nebo že hledáme práci. Vlastně si nejsme schopni uvědomit, že zaměstnání je jenom malá podmnožina toho, co je práce. Že práce je vlastně cokoliv, co vede k nějakému výsledku. A to mi přijde důležitý si uvědomit, poněvadž zdá se, že epocha zaměstnání končí a že práci stále častěji si budeme vytvářet, než že bychom si ji měli hledat. Bůh ví, co s náma udělá umělá inteligence a automatizace, což je taky otázka pár let, kdy ty věci se dají do pohybu. Že? Dneska člověk žasne, jak snadno nahradíte práci právníka, lékaře, prostě něco, co si dřív ještě před pár lety člověk nedovedl ani představit. Jo, všechny řidiči vlastně velmi pravděpodobně přijdou o práci, jo, a že řidičů je hromada. Jo. Že když se podíváte na stav práce dneska, co se týče toho, jak moc jsou lidi v práci angažovaní, jak moc je to těžší, jak moc je ta práce prospěšná, jak moc je naplňuje, poněvadž zase práce je námi, my jsme prací, pokud nás naplňuje, ten život je naplněný, pokud nás nenaplňuje, je prázdný, tak zjistíte, že pouze 10 až 20% zaměstnanců jejich práce opravdu těší, že 90 až 80% vlastně práci buď nemá vůbec žádný vztah, anebo je to takový neslaný, nemastný. Je spousta studií, do kterých by člověk mohl sáhnout, a možná ani nepotřebujeme studie, stačí se rozhlídnout, ale tady si vybavuju 2013 jedna studie ve Spojených státech a Velké Británii mezi 12 tisíci kvalifikovanými zaměstnanci, tak z toho vyplynulo, že každý druhý, 50%, nevidí ve své práci smysl. To znamená, kdyby to jejich pozici někdo zrušil, tak si vlastně toho buď nikdo nevšimne, nebo se lidi ještě zaradujou. Nedávná studie z Velké Británie, zase mezi kvalifikovanýma zaměstnancema, v angličtině tomu říkají professionals, tak z toho vyplývá, že 37% Britů považuje svoji práci za zcela nesmyslnou, utterly useless. A tady se dostávám k důležitému termínu, s kterým přišel David Graeber, britský, americký antropolog. Ten tomu říká bullshit jobs, práce na hovno, což je přesně definice práce, kterou, když byste zrušili, tak si toho buď nikdo nevšimne, nebo se ještě zaradujou lidi, že vlastně typicky takový ty telemarketingové pozice, jo, si řekne, ty už dlouho nevolali, jo, nebo nevím, různí exekutoři, velká část reklamní branže, různý jakoby management, administrativní síla v různých korporacích. Jo, tak najednou byste řekli, ježiš, to je skvělý, ono už to jako není. A zajímavý, zase když v tom přemýšlení o stavu práce pokračujete a jdete dál, tak zjistíte, že čím víc je ta práce na hovno, čím víc je vlastně nesmyslná, neužitečná nebo dokonce destruktivní, tak tím víc je v našem systému honorovaná. A obráceně, když se podíváte, jak odměňujeme naše zdravotníky, učitele, zemědělce, stavebníky, řidiče, řekněme, prostě takový ty lidi, kteří, když začnou stávkovat, tak to fakt cítíme, jo? Nebo prostě, kdyby se na to vyprdli, no, tak jsme v pytli. Tak prostě fakt jako je potřebujeme. Pak jdete do takových právě těch pozic, které kdyby se zrušily, tak si toho buď nevšimneme, nebo se zaradujeme. A to jsou prostě deseti,
x násobky toho, jak odměňujeme tu skutečnou práci. Tak to je taková jako absurdita, která má samozřejmě spoustu důvodů a konsekvencí, ale je to prostě jakoby fascinující zamyslet se nad tím současným stavem a myslím si, že to potřebujeme proto, aby jsme se pohli dál, aby jsme si uvědomili, že to není dobrý, protože jeden z rysů lidské mysli je, pokud je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální. A pokud je něco normální, tak to nevidíme. A pokud něco nevidíme, tak vlastně v tom jedeme dál a dál chodíme od pondělí do pátku vydělávat na tu hypotéku, dělat něco, co prostě druhým neprospívá výměnou za peníze a vlastně nám to nepřijde ani divný. Jo, tak mně to divný přijde, mně přijde, že to prostě v pořádku není a řadím se k lidem, kteří říkají, že je potřeba se pohnout dál, že je potřeba, ten systém je rozbitej, posloužil nám v minulosti možná do určitý míry, ale doba prostě vyžaduje úplně jiný přístup. No, práce versus zaměstnání, možná to souvisí trošku s tím, že zaměstnání je práce z té veliké množiny práce. Práce je nekonečné množství. Vlastně práce může být cokoliv, co je někomu užitečný. Zaměstnání je malá množina práce, kterou někdo vzal a utvořil z toho pozici. Pozici, která je součástí nějaký mašinérie, která vyhovuje systému tak, jak je nastavený. Když ale odhlídneme od zaměstnání, tak a vlastně stačí, pokud se projdete ať už po běžné ulici nebo po krajině, tak prostě té práce vidíte nekonečné množství, jak jsem říkal, ať to jsou opuštění starý lidi, děcka, který dneska vlastně se je bojíme vypustit ven, protože na ulicích jsou samý auta, toxický, nedýchatelný vzduch v centrech měst, že poslední dva roky slyším, že nám tečou pesticidy z kohoutku, když se pak vyjedete do krajiny, vidíte ty lány řepky, vidíte, že řepku každý týden vlastně stříkají různýma pesticidama, jde nám to samozřejmě pak do vody, je to v tom jídle, pak ta sklizeň ještě těsně předtím, než to jde na zpracování, tak se to postříká Roundupem, glyfosátama. Je prostě spousta různých věcí, které neprospívají životu, neprospívají lidskému zdraví, neprospívají přírodě, které jsou příležitostí pro práci. Akorát, když se podíváte na to, jak ten systém je nastavený, tak je to něco, co by bylo potřeba dělat dobrovolnicky, nebo je v tom málo peněz, nebo je potřeba ten ekonomický lomeno business model nakoumat nějak, aby se tam ty peníze dostaly. Ale práce je prostě, a to je myslím, že jako jedna z nejpodstatnějších věcí, kterou je potřeba opakovat, je prostě nekonečné množství. A pokud se na práci budeme dívat jenom jako na zaměstnání, tak prostě valnou většinu práce neuvidíme. A až začne to zaměstnání mizet, tak jsme v pytli, protože budeme doufat, že nám ji někdo vytvoří, ale ono, to zaměstnání prostě množství jeho se bude snižovat. Ale práce bude furt zůstávat. Dva po druhé. Že těch filozofů a gurů a různých prostě učenců, který dokážou poukázat na důležitost práce, je samozřejmě nespočet. Já jsem nenašel jednodušší recept, než je Leben und Arbeiten od Freuda, což znamená vlastně blízké vztahy a smysluplná práce. Vlastně to, co se snažil Freud říct, je, že když si srovnáte vztahy a děláte něco smysluplného, tak jste prostě v pohodě. S tou spokojeností nebo radostí ze života mi přijde, že je to jako s chřipkou. Stejně tak, jak se u nás říká, Václav Havel zavedl tenhle ten termín, blbou náladou. Že když jste obklopený lidma s blbou náladou, tak buď musíte být fakt extra pevný a guruové, abyste to udrželi, bejt v pohodě, anebo do toho velmi pravděpodobně sklouznete taky. Prostě je to nakažlivý, je to jak chřipka. Takže pokud já se obklopím lidma, kteří jsou v pohodě, kteří se věnují něčemu, co jim dělá radost, jsou obklopený blízkýma lidma, tak pro mě je daleko snazší bejt v pohodě, ne když jsem obklopený lidma, kteří furt na něco brblají a nadávají. Takže mně přijde velmi důležitý, aby bylo víc a víc lidí, kteří se věnují něčemu, co je pro druhý lidi prospěšný. Tím pádem je to pro ně naplňující. Spousta věcí se děje od spodu. Vidíte to třeba na reformě školního systému, kolik
škol a školek a lesních školek založili za posledních 10 let rodiče, sami od spoda prostě. Dali se dohromady, nevyhovoval jim ten většinový systém, založili prostě, nechci říct instituci, ale prostě školu nebo školku prostě pro svý dítě. Poslední 4 roky tady docela jede takzvaný bezobalový hnutí, jo, že lidi ze spoda zakládají bezobalový, malý, prostě nezávislý krámky, kolem kterých se nabalujou komunity lidí, kteří zase se pouštějí do dalších projektů a zase krásná ukázka toho, že ta změna se děje ze spoda. Ale stejně si myslím, že prostě musí přijít ta systémová, ale můžeme klidně začít odsaď a společně pak podpořit politiky, které mají stejné hodnoty a někde věřím, že se to prostě musí potkat. Tak tolik k tomu, proč mi přijde podstatný a důležitý, aby se člověk věnoval tomu, co ho prostě nějak těší, k čemu má vztah. V podstatě jde o to, že firma, tak jak si známe, má, jak se říká v angličtině, stakeholder, jednu entitu, který skládá účty. A tou entitou jsou vlastníci, ať už je to konkrétní vlastník, nebo je to rodinka, nebo je to nějaká skupina, nebo to jsou akcionáři. Samozřejmě je potřeba fungovat nějak v rámci nějakých legislativních rámců, ale zase čím větší firma je, tak tím má větší možnosti rámce si samozřejmě nějak jako přenastavovat. Firmy, tak jako lidi, protože firmy si vymýšlejí lidi, že my lidi si vymýšlíme firmy, tak je v nějakým vývoji. Že jo, to, o čem mluvím, korporace vlastně je takovým jako formou, nejhlavnější formou podnikání dneška, tak zase začátek korporace dokážete, jak to říct, vystupovat, nebo stopy ke korporaci vedou až někdy do pozdního středověku, jo, prostě 13. století, řekněme. A jak jde ten vývoj? Je nás na té planetě tady dneska 7,5 miliardy a už jakoby důsledky podnikání bez ohledu na ostatní jsou relativně vidět, tak se firmy posouvají v tom vývoji do stavu, kdy těch entit už není jeden vlastník, ale najednou tam jsou ještě zaměstnanci. Najednou zaměstnanci chtějí, aby je práce těšila a zaměstnavatel chce, aby je práce těšila, protože ví, že když tě ta práce bude těšit, tak prostě do toho dáš víc. Je tam samozřejmě zákazník. Je potřeba dbát na to, aby jsme zákazníkem nemanipulovali někam, kam se mu to úplně nelíbí a aby ten produkt ideálně zlepšoval jeho život. Je tam nějaká komunita dotčených lidí v tom místě, kde ta firma působí. A je tam planeta, samozřejmě, ve finále, že jo? Je tady voda, je tady vzduch, je tady půda a každý podnikání škodí. Prostě už z podstaty, už jenom to, že jsme jeli někde autem, nebo jsme si koupili nějaký komp, který je z nějakých surovin, který od někud přišly. A tak tyhle ty firmy, které jsou trošku dál ve vývoji, začínají dbát na to, aby brali v potaz potřeby všech těchto 5 entit. Už vědí, že tam nejsou jenom vlastníci, ale že tam jsou i ty zákazníci, i zaměstnanci, i komunita a planeta. Můžeme mluvit o zodpovědném podnikání, o slušném podnikání. Celosvětově existuje hnutí s názvem B Corp, Benefit Corporations, kde se snaží, stejně jako my tady v Čechách se spolkem Slušná firma, upozornit na to, že aby podnikání bylo udržitelné, tak musí existovat nebo musí probíhat, nebo jak to říct, proto, aby řešilo nějaký, prostě podnikání musí řešit nějaký společenský problém. Nesmí existovat, aby to bylo udržitelné, aby se to udrželo. Tak nemůžeš podnikat proto, abys maximalizoval zisk, tečka. Prostě musíš podnikat proto, abys něco vyřešil, za prvý, a za druhý je třeba přebírat zodpovědnost za důsledky podnikání s tím, že tam vždycky je nějaká škoda. A v rámci B Corp je hromada, já nevím, to jsou tisíce firm dneska už celosvětově, který prošli jejich náročnou certifikací a který se hlásí k těmhle těm principům. My v Česku ve spolku Slušná firma se blížíme asi 100 entitám, 100, oni to nejsou jenom firmy, jsou tam i neziskovky, který taky sjednocuje to, že existují proto, aby vyřešili nějaký problém a přebírají důsledky svého podnikání.
A těch příkladů je hromada. Je tam, napadá mě třeba Tierra Verde, což založila Natasha Foltánová, která si všimla toho, že když v kuchyni umyje něco jarem, taky to ven vyteče na zahrádku do mrkve. A ona má vlastně jar v mrkvi a rozhodla se založit firmu, která dneska je možná i evropským průkopníkem netoxický domácí drogerie. Víc a víc i bez obalu, bez jednorázových obalů. Další příklad je Probio, kde zakladatel Martin Hutař ještě za sociku pašoval biošpaldu přes železnou oponu z Rakouska a vlastně položil základy českému ekologickému zemědělství. Další je Life Food, taky firma krásná, která se snaží dělat jídlo ze skutečných ingrediencí, bez nějakých náhražek a éček a tak dále. Soňa Jonášová, která si všimla toho, co naše ekonomika produkuje odpadů a že to vlastně nejsou odpady, ale že to jsou vlastně zdroje a přinesla sem něco, co se jmenuje cirkulární ekonomika. Založila Institut cirkulární ekonomiky. Jakub Mastík, ten založil Respiro, což je firma, která naplňuje to, co Soňa hlásá, že z odpadků vyrábí krásné, parádní věci. Tohle třeba jsou jejich hodiny, že prostě stará vyhozená gramofonová deska, my z toho udělají hodiny, nebo plachty od nákladňáků, z toho šijou tašky, nebo ořežou sklenice od vína, nebo flašky a dělají z toho sklenice. Nebo ty sklenice vylisujou a dělají z toho tácky a tak dále, a tak dále. Takže ta slušná firma třeba je pro mě obrovská naděje toho, že já vlastně vidím, že to jde jinak, že je možný podnikat, takže řešíš nějaký problém a vlastně neškodíš, nebo když škodíš, tak to nějak prostě jako za to přebíjí, neschováváš se před ostatníma, že se za to nemůžeš ty. A přitom ty firmy prostě jsou profitabilní, ty firmy fungují, takže pro mě třeba slušná firma, jeden z nejdůležitějších projektů, který je pro mě nadějí toho, že bychom se mohli posunout do světa, který bude radostnější, zdravější a udržitelnější.